Nazdar, nazdar lidi, já vás zdravím u našeho Skyblock Let's Playe a my pro začátek začnu takovým způsobem děláním, že vlastně celý druhý part se mi povedlo nějak udělat bez zvuku mikrofonu, takže jsem to celý musel natáčet. Znova nahrál jsem a vlastně i poslední part našeho dílu číslo nevím kolik. No nicméně, my budeme postavit teda tu platformu na tu spawnování zombonů. Jsme dělali v prvním, nebo nevím kolikátém partě, jsme to dělali. Zpravím tu grafiku. Stane si dám úplně na maximum. No, načítej se. Tak dobrý, měl by to být v pohodě. Já se domlouvám. A nechám to na 14 se půl napít. No, epický na FPS. No, jako to je nezaplacení. Jeď. A první se docela teď zasekalo, fakt výborný. A tak, já nechci len za distance na tyny. A tak už to necháme být, nebo by se mi docela zasekalo. Jo, zpráva pro předlůvce Pokémon Emeraldu. Stál jsem si teda na ten Cam Studio, ještě jsem ho neskoušel. Ale já si prostě budu nahrávat na ty Pokémony. Nebude to možná ani žádná kvalita, ale to je mi jedno. Protože jsem kokot, ale vážně, mně je to jedno, že to nebude mít žádnou kvalitu, hlavně je, že to bude mít pozornost. Jo, už to jsme chtěli. Krompač bych si mohl říct, že jo, no, to není špatný nápad. Já v tom díle si sachnu všechno, co jsem dělal vlastně v druhém partě. V druhém partě, vlastně v druhém díle, nebo v partě, říkejte si tomu jak chcete, jsem dělal část naší farmy. A chtěl jsem udělat tu platformu a to bude třetí epizoda. Ty první dvě epizody se vůbec nepovedly. Už asi nevím, jak dlouho nahrávám. To jako vážně není moc dobrý. Už dětíme s tím Skyblockem přehlcení, tak jsem se rozhodl, že bude další pořad a to bude UTS -ko. Ale to až někdy v budoucnu, protože zkrátka a jelikož já ještě ty UTS -ko, k tomu všechno mám, já jsem to už si hrával. A já si myslím, že bychom to mohli zase hrát. Takhle, že bych to nahrával a tady to taky takové. Uděláme 5 bloků. Asi jo, 5 bloků. Tak. Jo, musíme to udělat, bychom splnili úkoly. Co nejdřív se vrhli na druhou sérii. Nebo případně na jiný pořad. Tak.
Tak. Platforma ještě to děláme a dneska si ten díl ukončíme, protože, no ne, ještě mně došel kábel. To je Víte, že mě vlastně já nevidím až na druhou stranu, to mě štve. Docela dost, proto si to jdu spravit. Já už vidíme trochu líp. Takováhle je správná modře. Já jsem tu grafiku musel mít na vtiny. Protože mě už to štvalo, že se mi to strašně. Nemá to cenu, abychom hráli na tyny. Seká se to stejně, když je to na tyny, nebo když je to na fast. Takže jako je to jako zbytečnost. Já říkám moc jako. Javo, by měl říkat. Já jsem zase žicho dolů. Jdeme ta platforma na farmování tam dole pod tím. Takže fajn. No, postav se. Všichni dal to bude takové jako kdyby trošku vzdělaný. A teď mi to trošku posekalo, tak fajn, jsem zase tady. Prostě dostajeme tu platformu a já to ukončím. Takže v tomhle díle jsme se měli zabývat farmama. A zabývali jsme se v něm, jo, já jsem ten celý druhý part, ty všechny epizody bohužel se mi nehrály, což je vážně výborné, ale tak nějak to přežijem. A do příště se pokusím natěžit ten kabel. Ten cobblestone. Dobře, a my se asi uvidíme u UTSK. Možná u toho emeraldu. Pokusím ještě rozjet to Cam Studio, a pokud bych ho nerozjel, tak bychom se vykašlali na Pokémony. Protože jako já se Pokémonama rozhodně nechci zabírat prostě. Jo, takže. Tak jako ale byl by tu další pořad. A ten gameplay z toho RSK, ten nevím kdy bude. Ale snad brzo. Což doufám. No, my máme platformu hotovou a já si myslím, že je dostatečný znalostí, když tak to využijeme na 3 farmy a slyšíme to trošku. No nic, my se uvidíme v příštím partu. Vy lajkujte, komentujte, na svou kritiku, odbírejte hlavně a nazdárek.